zahráli zase další zápas dobrý, se nám to trošku si sedlo a hrajeme fotbal, jak první půli jsme hráli 30 minut až famózně, škoda, že jsme neproměnili nějaký šance navíc, mohlo by být rozhodnuto a nemusíme jsme tady mít nějaký nervy do konce zápasu, protože tady z Braslav má vysoký kluky samozřejmě a každý centr, každý nakopnutý balon je nepříjemný, ale myslím si, že pokud jsme to nechali na zemi, tak jsme zahráli dobrý zápas a odsud jsou body důležité. Tak bohužel chtěli jsme hodně vyhrát, nepodařilo se, výsledek 2-3, pro nás smolný, i když v prvním poločase soupeř v začátku velmi dobrý, pohyblivý, rychlý, má mladé hráče, nezachycovali jsme jejich pohyb, dělalo nám to problémy, přesto jsme šli do vedení po krásné akci Krále, bohužel do poločasu jsme to vedení neudrželi, každopádně ještě jsme měli tutovou šanci, kdy Král pod sebe, všichni hráči ale to přeběhli. V druhém poločase hned jsme dostali gól, řekli jsme si, že branku nic nedostane, jsme dostali na 2-1, pak jsme vyrovnali, měli jsme zase i šanci na 3-2, bohužel soupeř pokutoval kopu na 3-2 a my potom ke konci s Sýkorou jsme přesto mohli srovnat, ale to se nepodařilo. Tak utkání se nám povedlo, si myslím, v prvním poločase si myslím, že to bylo určitě z naší strany lepší, než byli jsme lepší než Braslav, byli jsme tam víc šancí, bohužel z breaku jsme dostali góla. Pak jsme srovnali a v druhém poločase se to trošku vyrovnalo, ale tři body jsme získali, takže to bylo to, pro co jsme sem přijeli. Tak jste to viděl, dneska to bylo ukázkový, jsme prakticky mohli prohrávat, nebo mohli jsme po 10 minutách vést 3-4-0, nedali jsme ty góly, dostaneme z breaku góla a pak tam byly dva trestňáky a kdyby to uklidil, mohlo to být 2-0, tak zase jsme hráli 2-0 a ty šance proti nám jich není tolik, ale ty soupeři už v tom přeboru jsou kvalitní a proměňují to. Samozřejmě my těch gólů bychom asi měli dát víc. Tak já jsem to říkal před sezonou, že si myslím, že jsme měli rád do 5. místa. Samozřejmě pak jsme měli začátek, jaký jsme měli, takže jsem to musel přehodnotit. Říkal jsem, že budeme rád o záchranu a teď jsme se trošku uzdravili, trošku potrénovali a tak nějak začínáme hrát fotbal, takže 5 bychom chtěli zkusit. To je takový bonus. Já jsem teď říkal před těma 4 zápasama, že 6 bodů, když uděláme, jak je dobrý, že máme těžký soupeře, máme Admiru, že jo, dneska z Braslav, minulý týden Třeboratice. Jsou všechno manšafty, které jsou kvalitní a máme 6 bodů po 2 zápasech, tak je to dobrý. Takže určitě teď už by byla hloupost, když takhle hrajeme, tak aby jsme chtěli hrát nějaký prostředek. My jsme po podzimu úplně jiný tým. Bylo nás 20, teď už nás trénuje sotva 13, 14, máme řadu zraněných i vyloučené hráče, takže chtěli jsme se držet co nejdéle nahoře a bohužel pořád pijeme ten kalich hořkosti a zase padáme dolů. No. Jsme nic neměnili, já jsem to říkal už na podzim, jsme hráli víceméně stejně, samozřejmě vrátil se Zdeněk Jemelík, což je opora a hrozně nám to pomohlo, protože my když jsme hráli fotbal, tak jsme měli problémy s každý standardky. A myslím si, že jsou to centimetry a ta kvalita je jasná. Zelenku jsme udělali na stopera a hrajeme to víceméně furt ve 12 lidech. Ale vydrželi jsme to hrát a teď to nese ovoce. No tak chceme zůstat kolem toho 5. místa, ale nemáme teď kvalitu. Prostě to, co zahazujeme, je to neskutečné a hlavně přestali jsme být ukáznění. Disciplina nám odchází a I ta kvalita hlavně není, chyby. Užívali jsme si na podzim, teď už se trápíme, teď už bojujeme, ale nevadí, no. Na jaře, na podzim nám všechno vycházelo, byli jsme na vítězné vlně, teď zase pijeme ten kalich hořkosti, zase jsme dole, nedá se nic dělat, musíme se s tím prát a budeme se prát s tím dál.